Napsali nám: Vážený Michail Lightmane, chci přijít na to, jak se vypořádat sám se sebou. Nemohu si pomoct, ale říkám lidem pravdu. Cítím se špatně, když mlčí. On ví, co je pravda. Píše, ano, myslí si, že zná pravdu. A tak neustále rozbíjím přátelství, protože říkám pravdu do očí, nevím, co mám dělat. To je takový křik srdce. To není křik srdce, to je křik egoismu. Ano. Protože chce vnutit svůj názor ostatním. Domnívá se, že rozumí situaci druhých, co dělají špatně a co správně. A proto jim chce vnutit svůj pohled. Jedná se o absolutní egoismus, který je třeba ze sebe jednoduše vykořenit. Kdo ti dává právo nutit svůj názor, svoje pocity, priority ostatním? Požádali tě nebo to očekávají? I když si myslíš, že jim tím pomáháš, nedává ti to právo se vměšovat a zasypávat je svými uvahami, prioritami a cíly a tak dále. Musím říct, že existuje spousta takových lidí, kteří si to myslí, žijí podle své pravdy. To je výchovou. A existuje taková pravda, kterou je třeba člověku sdělit? Pravda to je ponechat člověku svobodnou vůli, aby si vybral svou pravdu. To je vše. To je tím nejdůležitějším principem výchovy, jak pro děti, tak pro dospělé. Jak to dělat na příkladech? Na čem? Jak prosím? Předat člověku metodiku o podstatě a smyslu života. To by bylo dobré. Je to tak. To je nejdůležitější. Ano, ano. Kdyby to tak bylo, pak bychom všichni žili... Bude to tak. Ano? Jednoho dne. Přesto se zeptám, a pokud je člověk přesvědčen na 100%, že má pravdu a jednoduše to musí člověku sdělit? Pak musí zatnout zuby a mlčet, aby se neudusil vlastní pravdou. I když mám pocit, že mu to pomůže? To je vrchol egoismu, leze to z něho. Rozumím. Dokonce on sám nemá možnost pocítit svůj egoismus. Jediné, co může udělat, je pochopit, jak je egoista, že musí svůj názor vnutit jinému. Jasně. Je to strašné, velmi jednoduše řečeno. Siakle chochmaštika. Jak zní doslovný překlad? Že nejvyšší hranicí moudrosti je mlčet. Krásné. Takže v tu chvíli je nejlepší mlčet? Ano.